Co to sakra? Ne, kurva, ne! Hele, vy to právě zbalili, pro... Už? Oprdele, sehnali jsme mu nejlepšího právníka ve městě. Za chvíli bude venku. Za vaše zločiny proti lidu tohoto města vás tento soud odsuzuje k 10 letům vězení ve federální věznici. Oprdele! Kurva! Říkal si, že opustí. Tak za prvý. Kurva, neřvi tak! Ten blbej skurvy syn. Jo. Joe, poslouchej. Henry, slyšel, co se stalo Vitovi? Poslouchej, právě ses dostal na Lukův seznam. Buď vypadni z města, nebo zůstaň a chcít. Ty si ale troufáš vracet se. Pokud budeš dál dobře makat, do ničeho se nenamočíš, tak si pokecám s pár lidma. Kdo je to? Tohle je Joe, ten chlap, co jsem ti o něm říkal. Ještě ti zbývá 9 prstů. Nebo by ti stačilo jen 8? Musíme si promluvit. Kdo je ten chlap? Netuším. Kurva, zatraceně do hajzlu, kde mám kalhoty?